Čus lidi, tady ZEV a já vás vítám u videa, které vám konečně prozradí, jak mi celkou tu magickou situaci, ze které už polibek jasně vyplyne. Pojďme na to. Základní informace o svádění je ta, že svádění je starší než mluvení. Vyvinulo se dříve, to znamená, že holku nezbalíte tím, že na ní budete mluvit, musíte vytvářet přitažlivost jinými způsoby, to znamená neverbálními způsoby. A pokud jde o líbání, tak neexistuje žádný text, jaký skript, pod který byste mohli jet a líbání se to nějak vyplynulo. Takže co na to? Tohle video vám řekne přesné kroky, jak postupovat, abyste se k líbání jistě dostali. Začněme očním kontaktem. Pokud se díváš do očí, tak jí dáváš najevo, že nejseš nějaký kamarádiček, který tak jako se pohybuje okolo, ale že máš určitý zájem o ní. A můžeš se tvářit trochu dominantně, ale radši to nepřeháněj a pokud si nejsi jistý, tak nemusíš se snažit nějak tvářit. Už to, že se díváš do očí, vytváří určitý napětí a určitou blízkost, takže to rozhodně dělej. Na druhou stranu ale občas se podívej někam jinam, aby to nebylo creepy a sleduj, jak na to reaguje, jestli se ten tvůj oční kontakt opětuje. Pokud se ti moc do očí nedívá, takže je takový snadný trik, kterým můžeš přimět, aby se ti do těch očí dívala víc, a to je, že se třeba že svýma rukama se přibližuješ k obličeji a ta ruka, že jo, jí zajímá, ta ruka jí zajímá a to upoutá jí pozornost a když se takhle budeš třeba, nevím, pohybovat prostě kolem svých očí těma rukama střídmě, tak jí můžeš upoutat její pozornost, aby se ti dívala do očí a když ona uvidí, že se dívá do očí, tak nejspíš bude ten oční kontakt opětovat, pokud má taky nějaký zájem. Další zásadní věc je blízkost. Čím blíže té holce jste, tím větší napětí tam vzniká. Takže je dobré se holce přibližovat. Například pokud sedíte na randě v kavárně, tak není úplně chytré sedět naproti sobě, přes nějaký stůl, na sebe volat. Místo toho si sedněte vedle sebe. Můžete například říct, když jdete do té kavárny a už tam vybíráte ten stůl nebo místo, kam si sednete, že můžete vtipně nadhodit, že prostě nebudete cítit takovým poradcením pohovoru a že si sednete vedle sebe. A ta holka s ním bude v pohodě určitě. A když jste vedle sebe, tak jste si blíž a všechno půjde snáze a máte prostor potom pro dotyky. Takže rozhodně být blíže holce a postupně s tu blízkost samozřejmě snažíte plynule nějak zkracovat. Blízkost se snažíte spíš navyšovat, nebo jak to říct. A jakmile už jste dostatečně blízko, tak ucítíte, že tam je nějaké napětí mezi váma. Máte ten oční kontakt a prostě už to tam krásně pojede. Ale pro větší hladkost ještě dáme nějaké tipy ohledně dotyku. K té blízkosti ještě samozřejmě sledujte, jak na to ona reaguje. Pokud se ní přibližujete a ona se oddaluje od vás, pokud na vaše doteky nereaguje dobře, tak si dejte odstup, stáhněte se a po chvíli to zkuste znovu z nějakého jiného úhlu ideálně. Dále byste měli působit i svým hlasem. Tady na tom videu se nesnažím o nějakou sexuální tenzi mezi mnou a váma sledujícíma, ale pokud jste s holkou, ideálně mluvte pomalu než teďka já, to rozhodně. Mluvte takovým svůdným, pomalým tónem a všimněte si, že jakmile začnete mluvit pomaleji, tak i ten váš hlas klesne a opravdu, jakmile si vychutnáváte každé vaše slovo, tak ta holka bude viset na vašich rtech a k tomu polibku to bude směřovat úplně samo. Takže mluvte pomalu. A teď už pojďme na ty doteky. Takže ideálně samozřejmě nepolíbit tu holku jen tak z ničeho nic, když jste se celou dobu na rande jenom bavili a najednou byste se pokoušeli o nějaký velký vpád do jeho prostoru. Začneme pozvolna a ty doteky budeme stupňovat. Takže uděláme takový žebříček doteků, podle kterých se prostě v jakékoliv situaci můžete říct, víte, kde jste, co si můžete dovolit a sledujete a kalibrujete podle toho, jak ta holka na to reaguje. První dotek je podání ruky. To je prostě naprostý základ, i s kýmkoliv jiným si podáte ruku. A je dobré to dělat, když holku oslovíte, tak prostě podat ruku hned. Další dotek může být třeba placák, když se jí něco povede nebo uhodne třeba váš věk, cokoliv, tak ji můžete pochválit tím, že jí dáte placák. A další, pak už letme doteky na rameno, snažte se přesunout do větší blízkosti k ní a pak už ty doteky budou mnohem snažší, protože si můžete dotýkat lehce na rameno, můžete do ní šťouchnout, když udělá nějaký vtípek, nebo když uděláte nějaký vtípek, to do ní tak se šťouchněte, můžete něco oprášit, můžete jí požádat, aby vám oprášila třeba ramena, tím necháte jí dotýkat se vás, což je skvělý tip taky. A jakmile máte dost těch jemných letmých doteků, kterých si ani moc nevšímá, tak můžete říct něco jako je mi tady zima, nebo vypadáš roztomile, nebo to je mi líto, když vám řekne nějakou srdcerivnou historku a můžete se s ní obejmout, čímž naprosto zvýšíte tu blízkost a vyplavíte spoustu oxytocínu, což vás oba dva k sobě více připoutá. Jakmile máte obětí, je čas na... Můžete to ještě více rozkouskovat, ideálně samozřejmě chcete co největší plynulost, takže pokud si chcete být jistí, tak můžete dát nejdřív pusu na tvář, až potom pusu na pusu a pak až líbání. A pak až líbání s jazykem a tak dále. Takže nevím, jaký další líbání ještě byste mysleli. Tak a než se dostaneme k tomu smutnému vrcholu, k tomu líbání, tak pojďme si ještě říct, jak ty doteky, jak jdou po sobě a jak je můžete všechny pěkně projít. A protože chápu, jsme kluci, tak aby to někdo nevzal tak, že prostě máte to taky dělat jakože tak roboticky, bez nějakého kontextu nebo tak, prostě takhle ti šáhnu na rameno, takhle do tebe šťouchnu, teďka pojď placáka, ničeho nic, to nechceme, že jo. Někdy to nepotřebuje nějakou zaminku, ale pokud si chcete být fakt jistý a pokud prostě cítíte, že je to lepší, tak vám teďka řeknu ty doteky, každý je dotek s nějakou záminkou. Začněme podáním ruky, tak na to nepotřebujete jinou záminku, než když se seznamujete, prostě řekni mi tvé jméno. Tak další dotek může být třeba ten placák, jak jsem říkal, takže ona něco uhodne, dáte si placáka, bezva, pochválíte ji tím. Super. Další dotek, nějaké to šťouchnutí, prostě nějaký vtípek, tak jsme řekli, taky říkali. A potom třeba, když se chcete držet za ruku, někde jdete a říkáte si, už je dobrá chvíle držet se za ruku, můžete říct třeba tyjo, cítím se tady nebezpečně, chyť mě radši za ruku, nebo pojď, ukážu ti něco, chyťte tady za ruku a vedete někam. Potom další skvělý dotek, kterým já rád eskaluju, je zatnutí bicepsu. Vy jí řeknete, vypadáš sportovně, zatne takhle biceps. A ona zatne biceps a vy takhle pěkně zkusíte, jestli má teda opravdu nějaký svaly. Když se to líbí, můžete říct, jo, zatněš kvadriceps a ona přední stval stehní, kdyby jeden z vás nevěděl. A taky pošmaháte, pořádně ji vasáte. Ne, v klidu samozřejmě. Když si něco nelíbí, tak se stáhnete. Další doteky, to už je, když to cítíte, tak už potom můžete říct třeba je mi tady zima, nebo vypadáš roztomile, nebo to je mi líto, když řekne nějakou srdcerivnou historku a obejmete ji. A potom už cítíte, že ta vaše blízkost, už mluvíte hluboko, pomalu a už se schyluje k tomu líbání, tak můžete ještě vyzkoušet, jestli je na to připravená, tak, že ji sáhnete na vlasy, taky zase pod nějakou zaminkou, třeba ty máš dlouhé vlasy, nebo s tím, že ti voní vlasy a přivoníte si, to už jste určitě blízko ní, nebo jí dáte vlasy za ucho, to už je hodně intimní, takový krok, který opravdu už jako pokud se ani nehne, tak je jasný, že je připravená na líbání. A pokud si třeba sami nemáte na to odvahu, nebo potřebujete to ještě nějak, jak říkáme, baby steppingovat, prostě ještě to rozložit na menší kručky, tak můžete nejdřív dát pusu na tvář třeba, potom pusu na pusu a pak teprve jsou ty různý druhy líbání, které jsme už řešili a to už si pak vychutnejte. A ještě jedna věc, která bych v tom videu určitě měla zaznít, je, že líbání nepatří na konec rande, mělo by se stát už v průběhu. Nejspíš jste viděli ve filmech, že se lidi líbají na konci rande, ale v reálném životě to takhle nefunguje. Tam, pokud se snažíte odkládat to líbání až nakonec, tak to pak nejspíš vyvolá takovou trochu awkward situaci, kdy nejste úplně komfortní ani jeden a je to takový pushy, prostě... Radši to uděláte už v průběhu a pak už můžete eskalovat ještě dále nějaké sexuálnější doteky Jo, a pokud se vám ten obsah líbí, tak neváhejte a klikněte na odkaz popisku, který vás navede na stránky streetgame.cz, který už 8 let píše Prince, to je typek, který už 10 let balí holky na oceli každý den, takže je jasné, že má do detailu propracovanou funkční technologii, jak na to. A rád vás vidím i na našem fóru, kde si navzájem radíme, jak balit holky a jak vést funkční vztahy. Takže rád vás tam vidím a čus. Čus lidi, právě sledujete video, ve kterém řeknu čus lidi, tady ZEV.